Tak, já vás vítám zpátky ve studiu a tentokrát tu není nikdo jiný než Michal Enoch, který pro vás celý turnaj komentuje. A já musím říct, že ten komentář mě fakt baví a jde vidět, že to, co děláš, děláš dobře. Sice se trošku vedle tebe cítí takový malej, jak jsi říkal, 2 metry, 2, 3, že jo? No, 203. 203, to jsem fakt prcek byl proti tobě. A to jsem hrál basketbal. Fakt? No. Já vidíš to, já ne, já hru házenou. Hraješ házenou, měl bys hrát ten basketbal. No ale vrátíme se k tomu, co jsme vlastně chtěli říct. Michale, když jsme se dneska ráno bavili, tak ty jsi řekl, že je u tebe taková velká novinka, nebo větší novinka, že už je z tebe televizní komentátor. Co přesně to znamená, můžeš to divákům nějak vysvětlit? Tak jasně to můžu vysvětlit, tak vlastně já jsem měl v srpnu nějak zhruba po té poslední lance, teď si nepamatuju přesně ten termín, oslavu 20. narozenin, kdy jsem se ráno v sobotu probudil lehce zkoušeném stavu. Co to znamená? Jakože unavený potom, jako, jak si celou... Společensky unaven. Ach, takhle. A teď jsem jakoby se probudil v 7 ráno a otevřu e-mail a tam prostě e-mail od televize Slovák Sport, což je sportovní televize Československa, že jakoby jim chybí člověk na nedělní utkání, v sobotu ráno jsem si to přečet. Nice. Hokejový ligy mistrů, zápas Vexia Lakers, což je švédský tým proti Spartě. A jestli bych jako náhodou nechtěl přijet do Nitry, kde mají studio, což je, já bydlím v Chrudimi, zhruba 7 hodin cesty. Ve sobotu ráno, že v neděli večer? No, pozdní odpoledne, no. Pozdní odpoledne. Takže já jako, takhle jsem jako chvíli na ten e-mail koukal, jestli mám halucinace ještě. A říkám OK, tak jsem informoval moji rodinu, že budu komentovat televizi. Tak jako jsem to samozřejmě přijal, vykomunikovali jsme tam nějak tak rychle jako podmínky, to je samozřejmě, to už není sranda. A odjel jsem do Nitry a tam jsem odkomentoval zápas, měl jsem i spolukomentátora. A prostě první třetina byla trošku nervoznější, přece jenom ten pocit, že už je to televize, tak nebylo to ono. Ale nějak jsem to přežil, odjel jsem to, vedení si to líbilo. Pak za 14 dní jsem tam byl znova, komentoval jsem zápas Friburg-Zlín a Saipa Lapenranta versus Vítkovice, další dva zápasy, to jsem měl jednou se spolukomentátorem, jednou úplně sám a úplně bez problému, jako na ty páči. Takže jako takovýhle posun, no, prostě už tak mám před sebou to TV, no. To určitě je obrovská gratulace, že jo? Děkuji. Protože jestli si správně pamatuju, tak ty si vlastně začínal u komentování takhle Fifi a tak jako náhodně. Přesně tak. A dostal se až vlastně do televize tím, že si komentoval Fifu, to je úplně skvělý. No. Teď jen to pokračuje, prostě jak vám se nemít zápasu, protože prostě mě to baví a vás si vidíte i na tom komentáři, jo. No já myslím, že vlastně tam snad nebyl jediný negativní, že všechno jako je fakt super, že jde vidět, že to, co děláš, tak děláš dobře a že se tomu věnuješ a dáváš do toho energii, což si myslím, že je hrozně důležitý, protože tebe to určitě hrozně baví. Jo, a když člověka něco baví, tak do toho má chuť dávat tu energii a tu sílu a tím pádem je to pak lepší a lepší. A tady vlastně, když si vemeš ten postup, jak je to dlouho? Ani ne 2 roky. Tak 2 roky, dvouletý postup vlastně z komentování Fifi až do televize. V podstatě, jo. Komentování opravdových zápasů. To je úplně skvělý. Já mám na tebe jenom takovou jednu otázku, která mě celkem zajímá. Cítíš nějak, když neberu tu televizi, cítíš nějak rozdíl mezi komentováním opravdový věci a třeba té počítačové hry? Tak teď jsem si právě na Slovensku vyzkoušel, jaký to je komentovat čistě mimo stadion, jako na monitor, že v podstatě vidíš to, co vidí divák. V podstatě si představte, tady máme logo Top Gamingu a jako kdyby na tom běžel hokej, tak já prostě koukám na monitor a komentuju hokej. S tou grafikou, co tam vy máte a tak dál. Takže to vlastně dost připomíná tu... Připomíná ten virtuální sport, no. Vlastně ten virtuální je brutálně rychlej, to, jako, to je na tom to nejtěžší, že prostě tam se během vteřiny 4x prohodí strany balon. A u toho hokeje, co teda komentuju v televizi, tam je problém zase v tom, že... Jsem takovou jednu hezkou věc právě, jak jsem komentoval ty Švédy, formace Johansson, Josefsson, Jonsson. A na takovém monitoru prostě z takové dálky, ty jména vypadají na trasích úplně stejně. Čísla 1 a 7 zpívají, 8 a 6 zpívají, vypadají stejně. Takže ti tam chybí takový ten kruh pod hráčema, který by ti ukazoval to jméno. Jo, přesně tak, no, takový ty informační linky a hlavně jako přece jenom, když jste na zimáku, tak vidíte prostě celý hřiště, trestnou lavici, střídačku, časomíru, a třeba nevidím vůbec časomíru, když třeba vypadne grafika, tak já jsem v prčicích a musím se jen představovat, kolik zbývá, že jo. Komerčky si člověk musí hlídat, nikdo mu to neohlásí, protože to tady on to ideálně neslyší, musí si taky soustředit na to, co říká. Nám takhle, já bych to seřadil, že komentování na monitor reálného sportu je nejtěžší.
hned potom je virtuální sport, protože tam to je zase brutálně rychlý, ale zase člověk prostě nemusí připravovat, jenom prostě za ty hráče tu výslovnost. A pak bych zařadil normální hokej. Aspoň to jako vím, že v říčku, že někdo by se mnou brutálně nesouhlasil a zařadil prostě hokej úplně na top a virtuální sport někam dolů, ale je to fakt rozdíl. Tak ona je otázka, kdo by byl v takové pozici, že by si s tebou mohl dovolit nesouhlasit, jo? Kdo jakoby dělá to, že komentuje jak opravdový sport, tak i počítačový hry. To je pravda, já si pamatuju třeba kdysi dávno na FIBO, co komentoval David Kozorský, který komentuje fotbal na český televizi a právě komentoval FIFU. A tam to bylo vlastně ročník, teď se nepamatuju přesně číslo, ale strašně byla najetá Chelsea, že mu dělalo problém prostě Lampard obehrál Lamparda, ten obehrál Lamparda a dokola. A to nechytil Xabi Alonso třeba, že jo, to je stokrát horší jméno prostě, Xabi Alonso, nebo penálku James van Riesdijk jako, můžeš se představit. Vůbec to nezvládám už teď. Že to je složitý už jenom takhle, jak to říkáš. No, každopádně, ty jsi vyslechnul mě a teď jakoby jsem slyšel o tebe nějaký novinky, že tě čeká nějaký krušný listopad, že po jeho konci ulehneš do rakve a bude konec s tebou. Jako vůbec bych se tomu nedivil, ale doufám, že to tak nedopadne, že to všechno zvládnu. Tak nějak to, já teda akorát malinko rychle se představím, vlastně komentuju Hearthstone, streamuju Hearthstone a celkově jsem streamer, protože vlastně já tady dneska kromě moderování nic nedělám, takže třeba nikdo nemůže vědět, co přesně je mojí jako sílou, nebo co přesně, jak se pohybuju. No a ten listopad právě, jelikož podle mě je to díky tomu, že vlastně prosinec je jenom poloviční měsíc, protože pak už máš od Vánoc až do konce, tak jsou vlastně prázdniny, pak máš nový rok, tam taky žádný akce nebudou. Takže ten listopad mi přijde, že se tam každý snaží všechno dát a všechno to tam dostat. A právě vzhledem k tomu, že to dopadlo takhle, tak mám listopad fakt nabitej. Že vlastně celý listopad nemám jediný volný víkend, protože buď tam mám moderování, nebo tam mám komentování Hearthstone turnajů. A aby toho nebylo málo, tak právě už to vyšlo i tak, že i dny v týdnu, tak mám akce. Třeba hned v pondělí, to tady rovnou řeknu, hned v pondělí, nové Call of Duty, tady stream na Reloadu od 6 hodin, když budete chtít, můžete si dát follow, a v 6 hodin v pondělí tady budu hrát nový Call of Duty. A takhle tak to prostě vyšlo, že těch akcí je hrozně moc a jsou v týdnu, jsou o víkendech, třeba vlastně 13. tak je BenQ Grunex Challenge, kterou budu komentovat, v pátek tak ve spolupráci, já nevím, jestli to můžu říct, takže prostě další velká akce, která bude tady v Reloadu, v sobotu tak je tady Hearthstone Invitational turnaj a v neděli tak je tady ROG Bootcamp, kde budu učit hrát Hearthstone. Ale myslím, že to jsou 4 dny a na každou akci bych chtěl mít nějak jako čas se připravit a všechno, ale je to tak všechno to sebe, hardcore, že prostě přijedu domů z akce, půjdu spát a ráno pojedu na jinou a musím se přepnout do jiného režimu a zase jinak fungovat, jinak přemýšlet, bude to fakt mazet. Ale zase na druhou stranu, je pravda, že mi to trošku sebere ten čas na streamy, ale zase na druhou stranu já pořád na těch streamech budu, takže jakoby doufám, že nikoho nesklamu a že se pořád máte na co těšit. Že doufám, že to aspoň trošku uspokojí ty, kteří třeba se rádi dívají na moje streamy, protože mám trošku strach, že teďka v listopadu těch streamů bude mít. Tak bez pochyby si určitě najde každý to svoje. Určitě. Hlavně to budou sledovat tebe, že jo. A ještě jedna velká akce, ale to vám nemůžu říct, která na konci měsíce. To musíte to vidět. To musíte vidět. Ty víš, o co jde, protože já jsem vím, ti to řekl. Nesmím o tom mluvit, nesmíš mě zabil prej. Jo, přesně tak, tam je trest smrti, když se poruší embargo. Dokonce je od pořadatelů a od Ostrajkera, který sedí na hře. Je to, bude to fakt velký, fakt to sledujte, co se bude dít, protože to je akce, která tady v České republice ještě nebyla. A bude to fakt mazec a budu se jí účastnit a jsem hrozně vděčný, že se jí budu účastnit. Takže na konci měsíce něco fakt velkého, sledujte, co to bude. No každopádně, poslední otázka, abychom dál nezdržovali a půjdeme hrát. Michale, kde tě můžou diváci dneska najít? To je dneska v Reloadu. Dobře, na internetu, kde tě můžou najít. Na sociální sítě a takhle, základem jsou webovky michalinov.cz. Tam jsou odkazy úplně na všechny sociální sítě, takže vám to zjednoduším. Samozřejmě tam Facebook, facebook.com/jinochmichal, twitter.com/jinochmichal a já nevím, to asi všechno, YouTube, no. Ještě mě tak napadá otázka, ta televize, pro kterou ty komentuješ, tak to je slovenská, jestli se nepletu. Sídlí na Slovensku, ale samozřejmě i vysílání je i tady. A je třeba nějaký stream nebo něco, kde se na to dá koukat? Stream na internetu, ten je zpoplatněnej. A třeba jakoby člověk, když se sledá ten zápas, tak já nevím, naši si to kupovali, aby mě mohli poslouchat, protože u nás ve městě ten Slovák Sport nejde chytnout, zrovna u nás teda, bohužel. A platil asi 20 centů, takže přepočtu na eura za jeden zápas. To je hodně peněz. To je 20 centů, to je jako, neměl jsem rohlík.
No, takže je možnost koukat na ty zápasy i třeba pro ty, kteří nemají. Jo, a hlavně ten kanál. Prostě na Facebooku, nebo hlavně na té stránce Facebooku je prostě vždycky informace, když já jdu něco komentovat, takže to nenechám pro sebe. Cítáme na cover fotce prostě aktuální foto, co, kdy, kde budu dělat. Tak dál. Přesně tak. Já se k tomu rovnou připojím, mě najdete na, taky na facebook.com/detain, píše se to detain a dělám úplně to samý. Kromě toho, že tam píšu, kde mě můžete vidět, kdy zrovna streamuju, tak kromě toho, tak tam uvidíte ještě asi tak 5 selfieček denně, protože občas tak tam hodím nějaký, kdy zrovna jsem právě na nějaký akci, protože mi to přijde hrozně takový, jako napsat tam, právě teď se nacházím na moderování turnaje FIFA. To mi přijde takový hrozně nějaký suchý. A když tomu hodím prostě takhle Facebook rules, že prostě jakmile tam dáš fotku, tak to je prostě větší dosah víc lajků. Tam každému jde o ty lajky jenom. Jo? Já myslím, jo. Že čím víc lajků, tím víc seš člověk. Jako prostě. Přesně tak. Čím víc proužku, tím víc Adidas. To přesně samý, tak. Ne? Lajky jsou hrozně důležitý. Takže lajkujte naše fanpage. Jo. To se mi povedlo. To bylo. A užijte si zbytek turnaje. My půjdeme na další zápas. Michal se vrátí zpátky na Kobe versus Valve, aby pro vás mohl komentovat. A já se s vámi pro teď rozloučím a uvidíme se zase v dalším střihu ze studia. Takže se mějte krásně a užijte si to. Čau. Čau.